Tamhle půjdu cestou, kterou jsme šli minulý léto, akorát teďko prší. Jsem celý den byla v chalupě, už je pět. A četla jsem si u krbu a říkala jsem si, tyjo, to je prostě škoda. Takže jsem se rozhodla, že půjdu ven. Říkala jsem si, takovej knoflík, kdyby tady byl se mnou, tak už dávno by mě tahal prostě ven a na procházky a určitě kvůli němu bych se zvedla a šla bych. Takže děkuji knoflíčku a jdu teďko, díky tobě jdu teďko. Jsem šla teďko na vycházku, i když je déšť. A musím akorát přelíst tady tuhle tu hromadu, abych se dostala na tu cestu. Chci říct a taky vám připomenout, že nic z toho, co vidíte, ať už u mě na YouTube nebo u kohokoliv jiného, je jenom malý střípek toho, co se doopravdy v životě toho člověka děje. A jasně, že to asi víte, ale často sociální sítě vytváří takový falešný dojem, že to lidi mají líp srovnaný v hlavě anebo v životě a ne vždycky je to pravda. Já bych jenom chtěla říct, že i když třeba moje videa a fotky vypadají, že jsou pozitivní a to, tak stejně se cítím teďko na hovno. No. A jsem takovým tak krásným prostředí a stejně se cítím na hovno. Takže prostě podle mě se tohle to děje každému. A dneska to na sítích a na Instagramu a prostě ve videích není vidět. Přijdeme, že spousta lidí tam prostě je dokonalých a vůbec není jako vidět to, že to není takhle vždycky. Tak třeba prostředí. Nemusí být ideální, ale když reálný zvuk nahradíte pěknou hudbou, hnedka to líp působí. Může to taky vypadat, že stíhám bambilion věcí, realita je ale často taková, že ztrácím spoustu času na mobilu, ať už přidáváním mýho obsahu, anebo a to hlavně konzumací obsahu druhých. Jsou taky dny, kdy neudělám lautr nic, protože mě vypne buď to migréna, nebo jsem jenom líná, a nebo taky záchvat smutku po knoflíčkovi. I v józe je spousta věcí, které se chci naučit a pořád neumím. Počínaje stojem na hlavě a nebo třeba meditací bez vedení. Je v pohodě, že to tak je a je fajn si to občas říct nahlas a nehrát si na to, že je všechno dokonalý. Tady jsem vám chtěla ukázat zase část lesa, která tady byl. Prostě tady všude byl takhle les. A za poslední ani ne rok podle mě to vykáceli a prostě les není. Tak vám přeju krásný den, i když zrovna není dokonalej.